Hezký den, milí diváci. Vítejte u dalšího vydání našeho magazínu z Olomouckého kraje. V úvodní reportáži se podíváme do Šternberka, kde otevřeli rekonstruovaný pavilon psychiatrické péče. Důstojné prostředí pro pacienty, lepší podmínky pro práci personálu. Psychiatrická léčebna ve Šternberku má nově zrekonstruovaný pavilon pro závažnější diagnózy. S novým vybavením, výtahem a kamerovým systémem. Byly to jednak technické parametry té budovy, které už opravdu nevyhovovaly, a také celkové dispozice a prostředí, jak pro pacienty, tak pro personál. Bylo jasné, že je potřeba k té rekonstrukci se nějak dopracovat. To vybavení bylo zastaralé, nevyhovující, sociální zařízení, dispozice toho oddělení už neodpovídala současným trendům. Rekonstrukce, která probíhala od roku 2022 za plného provozu, zahrnovala modernizaci budovy postavené v roce 1892 plus přístavbu dvoupodlažního křídla. Stála 221 milionů korun. Z toho dotace z ministerstva zdravotnictví činila 176 milionů, 45 milionů uhradila léčebna ze svých zdrojů. Každé zdravotní zařízení, které vznikne na území kraje, je pro nás velice pozitivní. Jsme rádi, že to zvládli vůbec tady ve Šternberku, protože Šternberk v této oblasti má tradici, psychiatrická péče je zde historicky zakotvena, takže za to jsem velice rád a mám také radost, že ministerstvo vůbec bylo schopno jako zřizovatel tento projekt podpořit. My jako zřizovatelé také se snažíme podporovat, co jde, například v Pasece zdravotnické zařízení teď, ale myslím si, že to je velice klíčové pro celý kraj, ale také pro celou republiku, když taková zařízení porostou. Na odděleních 15A a 15B pro muže a ženy zvlášť je na obou podlažích k dispozici po 39 lůžkách. Je to klasické psychiatrické uzavřené oddělení, takže jsou tady samozřejmě i těžcí pacienti, kteří nemůžou být nikde jinde. Jsou tady pacienti prostě neklidní z různých důvodů, od těžkých psychotických onemocnění typu schizofrenie, manických stavů. Pokoje jsou koncipovány tak, aby tam bylo co nejméně pacientů, aby měli co nejvíce soukromí. Kromě toho jsou tady teda inspekční pokoj, kde jsou pacienti, kteří potřebují jakože zvýšený dohled, ať už ze somatického důvodu nebo z nějakého. No a potom tady máme izolační pokoje. Tam se dbá na bezpečnost a zároveň jsou to pacienti, kde je potřeba mírnit neklid nebo jsou nebezpeční sami sobě, takže tam prostě je takové omezení. Mužští pacienti už se v nových prostorách léčí. Ženy by se měly přestěhovat nejpozději do konce roku. V dalším příspěvku vás zavedeme na olomoucké vánoční trhy, kde se uskutečnil krajský charitativní punč. Poslední listopadové úterý se vedení Olomouckého kraje zapojilo do charitativní akce. Na Olomouckém horním náměstí prodávali členové krajské rady punč a výtěžek putuje na dobročinné účely. My jsme přišli podpořit charitativní punč, který se tady dnes prodává pro korunku, která pak přispívá na další dobré věci, dobrou činnost. Olomoucký kraj tradičně je na charitativním punči a myslím si, že je to velmi dobře. Do první směny se zapilo hned několik náměstků hejtmana. Ten se dostavit nemohl. V den konání akce musel na zasedání Asociace krajů České republiky. Myslím si, že přijde ještě víc lidí později večer. Škoda, že dnes není žádné představení hudební. Myslíme si, že by bylo to lepší, kdyby to bylo zítra třeba, ale v pohodě. Myslím si, že přijdou. Lidi chodí. Za každý koupený punč mezi 16. a 19. hodinou obdrželi lidé losovací lístek. V každou celou hodinu jeden výherce získal balíček s regionálními dobrotami. Ano, a losuje a tahá. Číslo 9. Gratulujeme. Číslo je to 9. Výtěžek z celé akce, tedy přesně 32 932 korun, poputuje na projekt Korunka pomáhá, který podporuje handicapované, nemocné či jinak znevýhodněné děti, ale také seniory z našeho regionu.